hlásím, že jsem na příjezd mých vnoučátek připravená. Tady už mají stan, vymyslela jsem to teď tak, že jim jsem ho dala tady do ateliéru a je tady na ní mnohem víc místa. No, tady už mají připravenou postýlku, hračky a tak. Ráno, my už jsme tady s Aničkou vzhůru, Simík ještě s maminkou spinkaj. A já jsem Aničce tady dala takovýhle šaty a panenku na vybarvování a pak oblíkání. Anička už ty šaty vybarvuje. Jakou budou mít barvu, Áňo? Životou. Ty budou krásný, to budou sluníčkový šaty, že jo? A co jde dělat Bibi? Co budeme mít k snídani? Wafle. Tak já jdu dělat wafle a Anička si bude vybarvovat šatičky. No a mě začíná týden hlídání obou vnoučátek. Anička tady sice bude, ale musí pracovat. Tak mi držte palce, že jo? A my tady spolu krájíme. Ukaž, jak to krájíme. Takhle rovně musíme dát nožík a čup! Je to, Simo, ukaž, je to ono. Ty jsi to rozkrojil. Tak jdeme ještě? Jo, no tak jo, tak tady máme spoustu dřevěnýho. Simo, a budeme tady spolu, maminka bude pracovat a my budeme spolu, jo? Budeš Bibi? Ano. No jo. Jak se ti líbí tvůj nový hrneček? Dobře. A je tam medvěd. A teď je hnědej. A až tam dáme mlíčko, tak bude bílej, jo? No, tak jo. Chci mlíčko. No, teď nemáme mlíčko, musíme ji koupit spolu, jo? Až půjdeme z toho hřiště, tak se stavíme pro mlíčko, jo? My tady počíváme se Simou. A tady máme velikou společnost. No a tady mám velikou společnost, jo? A co tady pracujeme? Simo, co tam máš? Máš tam sněhuláka. To je žába. Zatím se nám dá... To je Štěpánka, no. Zatím se nám daří docela hrát. Sýma teda tak jako je spoluaktér, ale... Budou pece snídat. Jo, někdo snídat. Stavíme komín velký. Kdo nám pomůže? No teda už máme veliký. Kdo to udělal? Já. No jo, to nic, postavíme znovu. Mě je hrozně šikovná, už ten komín neboli věž staví asi po třetí, ale nevzdává to. No. Aňo, ty už ho máš velký. Opatrně. Nebo můžeme ho zbožit a pak udělat malý. To uděláme takovou zábavu. Jako zábavu, že ho zboříme, uděláme novej. No, už je to zbořený. Stačilo říct Simíkovi. Simi. Voláš teda? My jsme tady spolu a blbneme a skládáme komíny, že jo? Jo. Tak takhle hlídám obě děti najednou. A zatím nám to jde. Áňa už to má hotový a teď nám řekne, kdo je kdo. Tak ukazuj. Simík, mamka, tatínek, Bibi, já. Dobře. A co se tady nelíbí pánovi Simíkovi? Co se děje? Utek ti sněhulák? Tady je. A tady šulák. No, teď si tady hrajou v kuchyňce. Zatím docela hezky, ale zjišťuju, že jako mít chviličku na něco, no na kafe si dát ani náhodou, je takový náročnější. Takže všechny mamky, co máte takhle děti po dvou letech, tak jste dobrý. Já jsem to nikdy takhle nezažila v reálu až teďkon. Klídek, Áňo, můžeš mu to půjčit? Velký štěstí, že Sýma je klidnější ještě než Áňa, takže zatím nepropukl žádný brekot nebo něco. Většinou se nechá jakoby uchlácholit nebo říct, že to bude dobrý. Takže to jsem sama na sebe zvědavá, přátelé, jak to bude dopadat. Dvě je něco úplně jiného než jedna. Že s Áňou to už je úplně na pohodu. I když já jsem Áňu v roce už taky hlídala, tak jako... Kdybych asi tady měla Sýmu samotného, tak je to zase jiná věc. No. Vidíme. Hele, klídek, pomalu, opatrně, jo? Děláš, Áňo? Ty mu děláš lechty. A líbí se to Simíkovi. Líbí. Lechty.
Líbí se mu to? Už to je hotový. Dobře, tak jo. Áňa vymyslela roztáčení misky a je to velká zábava. Týma pojal misu úplně jinak. No krásný. Já si udělám melon. Tak si udělej melon. Ty jsi velká, ty už to slepíš sama. Jsme se vypravili ven. Vidíte, i Sýma už tady jásá. A jdeme k tomu hřišti, co jsem tady objevila. U hotelu bývalýho Gomel, teď Clarion. Tak to mám radost, že mají radost. A jinak řeknu, mám hlídat dvě děti. Není taková srandička. Dneska se houpe. Chceš tam na tu druhou, Sýmo? Tam budeš s Aničkou potom, jo? A kde máme Aničku? Anička je tady. A ty jsi byla na té lodi, Áňo, už? A teď jdeš na klouzačku. No jo? Vidíš, Sýmo? A Sýmo se houpe. Oběd a Anička si krásně strouhá sýreček. Tak dej ten velký kus, nebo ty ten malej, super. Kvělý, tak já jdu ty těstovinky zatím dát na pánvičku, jo? Už jí a má toho svýho medvídka. Ukažte letní medvídek, super. Takhle, no, tak nejmlíčko, je dobrý, koupili jsme ho dobře. No počkej, nesmíš kejpat, ji pak vylejba. Dobrý, to pak vypere. Sýma chodí, když vlastně si neuvědomuje, že se ničeho nedrží. Protože teď se drží dvou víček od krabiček a jde. Můžeme se půjčit týdle. Ty jsou tvoje? No a ty tam nech, to jsou jiný klíče. Já vemu jiný Áňo, jo? Tak Sýma, jdeme ven? No jdeme. Šel z kuchyně až sem a pořád jde. Dokonce krom houpačky šel sám. Šikula, no vidíš, to je psychologie. Něčeho se drží a myslí si, že jde. No, tak dáme boty, jo, a půjdeme ven. No pojď, dej mi je. Sýmo. Skvěle jsi to zvednul. A teď pojď za Bibi, pojď. Pojď za Bibi. Ono asi, čekaj, já musím natrhnout jiný všemen, s tím chodí, víš? My jsme odpoledne zase na hřišti a koukněte, jak Áňa už točí sama kolotoč. Drží se. Kde jsme teďko byli? Na hřišti. A kdo tam byl s náma? Houčičky. A kdo ještě ta velká teta? Jak se jmenovala? Monika. A kam teďko jela ta teta? Nevím. Jela domů. A na čem jela? Jako. A jela jako? Drak. Jako drak. Tak jo, a my jdeme koupit, co? Bublifuk, protože budeme potom... A já tomu říkám bublinář. Bublinář tomu říkáš. Ne, to budeš bublinářka, až budeš dělat bubliny. Jo? A pak už pojedeme domů, jo? Budu bublinářka. A co to děláš s tou nohou? Teda. Tak jo, tak jdem. Dobré ráno.
Tak Anička už si tady rozklepla a rozmíchala dvě vajíčka k snídani. A ještě si tady vykrajuje, že jo, za sírečku nějaký hezký obrázky. No a vymýšlíme, co budeme dělat, protože dneska prší, ale asi na chvilku ven půjdem stoprocentně a potom nějaký hry vymyslíme, že jo, Áňo? Tak co, ukáž, jak ti to jde. No krásně to děláš, teď to bude medvídek. No. No jo, musíš více krojit. Ani ty máš tak krásný talířek. Začíná druhý den hlídání dvou vnoučátek. A zatím začíná jako pohodově. Tak. Tak venku prší, takže dneska hřiště tak jako nehrozí. A možná odpoledne se určitě půjdeme projít, ale dneska dopoledne si něco vymyslíme tady. No, už tady vařejí oba, úplně krásně. Sýma začal hrozně moc tady jako stát a chodit. Tak to mám radost velkou. No. Teda Áňo, co to vaříš? Polívku. Polívku, vidíš? Tu bychom taky ještě nějakou měli udělat. Dobře, dobře. Co kdybychom udělali cuketovou polívku, Bibi? Máš ráda? No. Tak jo. Že se není papa. Ale vůbec by nechutnala. Ale Bibi jí dala dobře a vůbec nechutnou, Bibi. U který by ti nechutnala? Já jsem ještě nedělala pro tebe. U bílý mě nechutnala. Jo, u bílý babičky ti nechutnala. Ale u tebe jo. U mě mi ti bude chutnat, tak to mám radost. Já jsem tady vytáhla hrozně starý magnetky, který jsem vyráběla, když byla Domča malá. To můžete tady vidět, tady napsala Lunika. A teď jsme se rozhodli s Áňou, že jim prostě tím zvířátkům zamalujeme nějaký domečky, že jo? Mhm. Co to je, tím ta píšeš, jak se jmenuje ten pejsek? Mm-hmm. A jak se jmenuje, Áňo? Psík. Jo, psík, no tak mu tam dej zpátky. No fík, aha, fík se jmenuje, no to je krásný. A už má boudu, super. A tady myšce nakreslila Anička úplně sama takovýhle krásný pelíšek. Ač Simík? Čmále, čmále, čmále. Tak jo, tak Simík může dělat čmáry, čmáry, ale ty si namalovala krásně kočičce díru, protože Anička říkala, že kočka leze dírou, jo? Hm. No, tak už mají všichni kde bydlet. A Simík to dodělá. Sýma chodí. A co to bylo, Sýmo? Koukni, co dělá Áňa. Sýmo, podívej. Co to dělá Áňa? To byl chlapík. No, ona kope. Co jo? No jde to dobrý? Největší zábava. Bouchat míčkama. A vidíte Sýma, když zase drží něco. Ve dvě v ruce, tak už zase chodí. No jo. Sýmo, teda ty jsi drak. Ještě jeden nafouknem, jo? Ty chceš mít dva jako Sýma, že jo? Mhm. Ven a Sýma opět chodí. A tentokrát s dvěma lahvema v ruce. Tak Sýmo, jdeme, jdeme, jdeme. Áňu, pozor s tou houpačkou. Skvělý. Jsme tradičně u kašly a házíme, komu házíme do brudky, Áňu? Holubu. A Sýma, no to tady taky kouká. Jupi, podařilo se mi Sýmu poprvý uspat venku v kočárku. Tak jdeme domů dělat oběd. Sýmo, koukej, Áňa dělá bubliny. Áňa dělá bubliny. Yeah. Yeah. Tak dneska Sýma už fakt chodí skoro sám pořád. Jaký jsou tam zvířátka ještě, Sýmo? Jaký tam by se ti líbí?
si tady prohlížíme knížky, jo, Simo? Tam jsou taky zvířátka, jo. Hele, kde je pejsek, Simo? Kde je pejsek? Ukaž mi pejska. Tady ne. Tady je pejsek. A jak dělá pejsek? Hav, hav. Jo, správně. Jo, ale ještě, jak dělá ta ryba, Simo? Jak dělá ryba? To jsou lišky. A jak dělá ryba, Áňo, jak dělá ryba? Ne, Áňa si lehá. To je pejsek a ryba dělá. Děl rybu, Simo. Správně. Tak běž na balkon, teď my tě tady nedržíme vůbec. Ty se tady válíš, princezna uválená. A co je to? To je kočička mňau, ano. Správně, Simo. Jo, dětičky, mamince a jdu učit. A skoro odpočinout si. Já mám kurz malování na keramiku reverzem přes vyříznutý šablony. A tamhle už se vybírají všichni barvy a to je to nejdůležitější, nejtěžší. Tak už je to jenom srandička. Já vám ukážu, jak jim to tady šlo. V 3 hodinách se vracím zpátky a musím říct, že zase nabitá, úplně nabitá. A navíc tady mám dárek a to vám ukážu, až někdy doma. A to komu to posíláš, Áňo? Matinkovi. Aha, ty mu tady vidí. A velký vačátka. Aha, teda ten tam bude mít jídla. Tak už mu to pošleš? Nebo ještě něco vybereš? Já se musím tam něco dát malát. Co má rád? Tak třeba avokádo má rád. I brokolici má rád. Tu už tam mám. Aha, tu už tam máš. Tak co tam ještě nemáš? Tada, uhlík. Tak mu tam dej. I melun má rád třeba. I víno hroznový. Ještě rejče tam mám. To tam už mám. Všechno už tam máš, jo. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.